Namaste, já vítám u tohoto videa všechny ty, kteří mají slunce v rybách, měsíc v rybách nebo ascendent v rybách. Uvidíme, co tarotové karty chtějí sdělit vám. Pokládám z tarotu pana Rohlíčka, mám tady po ruce karty jak nahoře, tak dole a anděle hvězdného Avalonu. A uvidíme. Tím, že mám míchat. Tak se na to vrhnem. Odkrytí pravdy, která je vlastně už v tuto chvíli nějakým způsobem zjevná. Je to takový silný detox. Stále ale čekáte na nějaké informace. Jinak jste chvíli veselí, chvíli zachmuřelí. Rádi byste přivítali někoho do svého života, možná někoho do rodiny, možná nové dítě, možná ale také nějaké nové přátele. A trošičku se zdá, že z kraje roku tady bojujete o svoje místo, o svůj prostor, o svůj čas a pak se od toho odsekáváte a uchováváte si zejména duch. Duch rodiny, duch lásky je pro mě důležitý. A s jarem tu hledáte vizi. Vize se vám otevírá přes zahraničí, přes cestopisy, přes obrázky, přes mapy, přes plánování. To vám dává sílu. Děláte si představu, jak by to mohlo být s financemi. Je tady zajímavé spojení dcery a matky a vedle toho máme i mužskou kartu, takže s maminkou probírám věci ohledně partnerství, manželství, milenectví, svěřuju se, čekám, jakou radu od ní dostanu, ale pozor, ty rady nemusí být zrovna příjemné poslouchat, můžou vás vést tomu, udělej si pořádek ve svém životě, tak něco zakonči, tak něco dej prostě už do pořádku, tak mu to už řekni, tak mu řekni, že máš milence, tak mu řekni, že víš, že máš milenku, rozveď se, udělej změnu, to ti přinese energii, to ti oblaží, to ti naplní. To jsou rady, které vám přichází od nějaké ženské osoby, třeba jako té maminky. A je vidět, že na jaře se začínáte podle toho řídit, buď si začínáte užívat toho, že jste milenka, nebo si začínáte užívat toho, že jste osvobozená od povinností manželství. Jsou tady zajímavé finance, ale znovu nám tady vedle toho padá karta, která tu padla už ve všech znameních, jak u kozoroha, tak u vodnáře. A to, že když jsou tu nějaké peníze, tak mám založené ruce v kapse. Jako kdyby člověk nechtěl makat, nechtěl pracovat, když je v klidu. Takže možná vám ze zhora budou muset šahnout trošku na peníze. A to se děje tady hned z kraje léta. Cítíte se tady na ty věci tak nějak sami, že vám nikdo nepomůže, že vám nikdo nic neřekne. Je tady zajímavé spojení královny kalichů a krále mečů po pracovní stránce, zároveň tam může být hodně silná atraktivita, ale pozor, tady bych si dal pravidlo, co je v domě, není pro mě, co je v práci, není pro mě. Nechal bych to probíhat spíš tak na pozadí, protože tím by se snažilo, jste se snažili jenom udusat svoji nějakou vnitřní samotu. Vy to víte a stejně tak, jak to víte, tak na to celkem slušně prdíte, musím říct, na ty informace, co víte. Takže intuici šoupáte do pozadí, tím na vás padá víc práce, tím s tím máte stresy, tím se vám to komplikuje, pak se vám tady objevuje někdo další, tím máte dojem, že to už jako nezvládnete, komu byste se vlastně dali dřív, tomu nebo onomu, tomuhle nebo onohle. A máme tady esoholík, který poukazuje na hodně silnou sexuální energii, úplně mi tady chodí taková tenze pulzující. Ale rada karet zní, vybírejte si moudře, vybírejte si v klidu, jinak vás to může brzy dovést k dalšímu rozchodu, po kterém určitě netoužíte. Je tady zamilování do nějakého hodně silného muže nebo muže v dobré pozici, v takové, kterou by vám záviděla leckterá kamarádka nebo lecterý kamarád.
A je tady ale překlon k takovému klidu, najednou to tady jde do pozadí, je tady klid, soustředíte se na důležitější věci, jako moje vnitřní dítě, co mi dělá radost, co mi dává lásku, co mě naplňuje, a nakonec se dostáváte k té trpělivosti, která vám tady chyběla. Takže vy budete muset jít po takové kaskádě citů. A vaším cílem k podzimu bude sklidnit svoje srdce tím, že zakotvíte na své malé planetce, kde si trošičku porovnáte představu o tom, jak to bude dál, kolik energie vám zbývá, kolik jí máte, kolik jste ji už kde rozházeli. Odpoutáte se od nějakého konkurenčního prostředí, ta změna s vámi trošičku zamává, bude tam nutnost schraňovat si penízky, finance, je tady odpoutání. Možná vám tady přichází i vyhazov, záleží na tom, v jaké pozici jste, jestli jste v pozici zaměstnance, šéfa a tedy, to už si musíte teď trošičku probrat sami. Je tady vidět hodně důležité vaše poznání, vaše vzdělání, protože vaše poznání vám umožňuje jít statečněji tím životem a budete potřebovat ostřejší jazyk a jsou tady pohromadě nějaké cesty i skok v podstatě do neznáma, ale pozor, pokud jste si dobře věci nenacítili, může se to obrátit proti vám. Zejména pokud se budete chtít stěhovat do města, dávejte si pozor na nájemní smlouvu, kterou podepisujete, nebo na zálohy, které dáváte, abyste je nedávali jenom tak do ruky a podobně. Je tady pro vás s podzimem ještě téma takového zamilování, ale zamilování spíš do života než do někoho, protože vy se tady začínáte najednou víc rozhodovat. Je tady cítit, že věci tak na vás nějak padají, práce se uklidňuje, to znamená, buď tam nějaká přijde, anebo se vám ty věci vyjasní. A co se týká partnerství, tam, kdo cítí, že má naprostý klid v partnerství, tak může zůstat v roce 2018 v klidu. Ten, co cítí, že tam jsou rezervy, si projde tímhle s tím martýriem. Když se podíváme na zimu, tak zima bude pro vás takovým obdobím hibernace. Hibernace a touhy po novém začátku, který je ale motivovaný nějakými financemi. Musím na tom vydělat. A ty zisky tady budou akcentované, takže vy si jdete potom za svým cílem. S tím, že něco se vám plní, to je dobře, přináší vám to radost, ale přesto nejste tak úplně spokojení. Zejména muži tady budou řešit určité věci víc, nebo ti, kteří mají větší odpovědnost za nájem, za hypotéku, tak ty tam mít vyloženě klid nebudou. U některých skutečně hrozí, že nebude na zaplacení a tam se budete muset potom rozmyslet, jak dál, nebo se s někým poradit. Ale je vidět, že to tady visí jako takový strašák. Tak, podívám se do Andělu Hvězdného Avalonu, co k tomu chtějí sdělit. K tomu vašemu roku 2018. Tika, máš rozpuštění velkého zármutku. Co je pro tebe nepřijatelné? Dívej se skrze temnotu, uvědom si klíčení bytostného já. Prociťuj svůj žal, starosti a to pod ochranou Ikamáše prodýchávej vlastně jeho stín. Srdce radosti rozpouští vleklý zármutek, světlo, oheň, vášeň, sex jsou klíčem k tomu, aby se ten zármutek dorozpustil. Já tam cítím u vás hodně důležité zaměřovat se na to dobré v tom roce, nepopírat to, co se děje, stavět se do konfrontace s tím, víc tam dát té mužské a rozhodné energie i tehdy, když jste žena, protože ten rok 2018 to bude po vás chtít. A světlo, uvědomat si světlo uvnitř sebe, oheň jako kvalitu, která mě může zahřát, prohřát, možná i po zdravotní stránce prohřívání může být klíč, vášeň a sex, to je potřeba, abyste měli dostatek životní energie k tomu překonat tuhletu, řekněme, to martýrium. Podíváme se ještě na kartu jak nahoře, tak dole, co tu působí za duchovní zákon. Oddělenost osvobozuje, to znamená z hůry vám jde
energie oddělení, která vás bude osvobozovat. Trucování jako klíče, něco, co vy tam dole pěstujete. Možná, že tím trucováním si můžete v roce 2018 pro sebe něco získat. Velryba je jako taková syntéza. Velryba přijímá poselství z hvězd, z vesmíru. Velryba je velmi citlivá na energie ve vzduchu, takže buďte si vědomi svých pocitů a náruč matky, tam se máte obrátit pro radu. A tam si máte jít pro pomoc. A pokud maminka nežije, tak jí zapálit svíčku a poslat jí poděkování za její moudrost. No a my se uvidíme v dalším taroskopu třeba příští rok. Mějte se krásně. Namasté. Thank you.